Ahoj, já vás všichni vítám u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám haul, jak si můžete přečíst, a tentokrát teda čistě nekosmetický. Říkala jsem si, že to zase jednou trošičku proložíme nějakýma jinýma nákupama, nějakýma jinýma úlovkama. No a můžete se těšit na spoustu oblečení, ať už mých sekáčových úlovků nebo věcí pro prcka. Mám tady knížky, mám tady doplňky do domácnosti, mám tady i bižutérii, takže určitě tady toho je spousta a každý si přijde na svý. No a jdeme rovnou na to, protože jak jsem říkala, ale tady toho fakt hodně. Začnu asi nejstaršíma nákupama, to jsou ještě takový trochu letní nákupy, a prvně vám ukážu brýle, které jsem si kupovala v Taku. V Taku měli na konci léta nebo někdy v srpnu hrozně zajímavou akci nebo hezkou akci, kdy na zlevněný zboží jste měli ještě 50% slevu. Prcek mě pár dní předtím zrovna jedny brýle rozbil, takže já jsem tam šla mrknout, jestli třeba náhodou nějaký levnější nebudou mít, že bych si nějaký ještě do konce léta koupila. No a oni opravdu měli a jedny tyhle ty brýle mě vyšly na nějakých 30 korun. Jasný, není to úplně asi nejvyšší a nejlepší UV ochrana, ale jelikož já prostě na sluníčko fakt tlezu minimálně a potřebovala jsem něco jenom teďka na těch pár měsíců, než jako zase sluníčko zaleze, tak mě to bohatě stačí. Tyhle ty mají takhle stříbrný sklíčka a obroučky jsou pro změnu strakatý hnědobílý, no a ty druhý mají naopak černý sklíčka a jsou strakatý takový šedivočerný. Oboje se mně hrozně líbí, tohle mám k černému oblečení, tohle mám ke světlému oblečení a jsem spokojená, za 30 Kč prostě brýle mi bohatě teďka stačí. No a kromě toho jsem si tam vzala ještě řetízek a vzala jsem si tam tenhle ten jednoduchý, takový jako zlatý design s takovýmhle jednohezkým přívěškem, který se tak nějak jako na sluníčku a na světle různě mění, a vyšel mě taky na nějakých 30 korun, takže na to mý občasné nošení to bohatě stačí. Další bižu, který bych vám ráda ukázala, mám od jedné z vás. Přišel mě asi e-mail asi měsíc zpátky e-mail od Týnky, která mě sleduje na videích, a psala mě, že si všimla, že nosím peckový náušnice a že ona sama vyrábí náušnice, jestli by mě mohla nějaký poslat. Takže jsme se domluvili, no a Týnka mě poslala fakt spoustu krásných peckových náušnic. Poslala mi tam takhle různý barevné náušnice nebo takhle kytičkový náušnice. Potom strašně ráda teďka celý léto nosím tady ty námořnické náušničky. A pak tady mám takovou klasiku ověřenou, což jsou pecičky, perličky, a pak takovýhle jednoduchý s těmahle jednobarevný, což já mám prostě hrozně ráda. Takže Týnce strašně moc děkuji, kromě náušniček mi tam poslala ještě takhle náhrdelník, který takhle má jako přívěšek páva s peříčkama, a na nich jsou kamínky, a tyhle ty šperky já hrozně ráda nosím vždycky na podzim ke svetrům, takže určitě to unosím a hrozně moc ještě jednou Týnce děkuju a moc jí zdravím. No a jdeme na oblečení. Začala bych teda asi tím dětským, protože toho tady mám poměrně dost. Samozřejmě blíží se podzim, zima, takže je potřeba doplnit nejen můj šatník, ale i prckův, a jelikož těch větších věcí už takový zásobě nemáme ještě, jako co jsme měli, tak jsem musela dokoupit jako ten základ, jako bundu, mikiny, svetříky, ještě budu muset koupit botičky a tak dále. Začala jsem v Pepku, protože tam já většinou jako seženu za mě nejhezčí a hlavně i nejlevnější věci, a hlavně, jelikož to prostě beru tak, že to jsou všechno jednosezónní záležitosti, jelikož to za chvilku zase vyroste, tak pro mě prostě naprosto zbytečný investovat. Nebudu prostě kupovat bundu za litra, když mě ji unosí sotva 3-4 měsíce. Prostě pro mě je to škoda a já si fakt vystačím takhle s Pepkem. Na to dotáhání to bohatě za ty peníze stačí. No a měla jsem radost, protože při dvou návštěvách jsem fakt jako nakoupila v podstatě takový ten základ. Kupovala jsem tam například tuhle tu kombinésku, která je super, protože má kapucu, má na nohách takhle ty takový ty manžetky, které vlastně dáte pod nožičku, takže mu to na něm bude držet, a nejvíc ocenuju i tadyhle ty ťapinky na ruce. Vevnitř je zateplená a celkově je na zip, takže se do toho i snad dobře poleze. Tu jsem brala teda v 86 ještě, takže ta by nám měla stačit tak nějak minimálně do konce roku. Tak uvidíme, a stála teda 350 Kč, takže za mě úplně super kup a jsem ráda, že jsem ji sehnala ještě v takhle větší velikosti. No a ještě větší radost mi dělá, že jsem sehnala rovnou i zimní bundu, protože jako to mě děsilo hrozně. Vzala jsem teda taky v Pepku tohle tu v 92, tu jsem vzala větší, aby se mu pod to vešly i svetry a mikiny.
Opět teda klasika na zip a uvnitř se mi líbí, že je opět kožíšek, takže bude zateplená, nebude v zimě, bude ho hřát, má kapucu a na rukou má teda tentokrát ne ťapky, ale takovýhle ty rantlíky, který udrží to teplo v těch rukávech, takže za mě super. Navíc hrozně hezky detailně přijde, že je tahle dětská miminkovská bunda má jako kapsy, jo. Nevím teda, co on se tam do toho bude rvát. A celkově moc pěkná, vyšla na 250 Kč, takže za mě fakt jako není o čem a pro mě super kup. Z těch mikinek jsem tam taky něco ulovila, vzala jsem mu tam takhle v 86 ještě tadyhle tu takhle s příšerkama, která má takový ten teplákový materiál zevnitř, takže by to mělo trošičku taky hřát. No a v 92 už jsem mu potom vzala takhle tenhle ten krásný kousek s lištičkou. Mně se strašně tato mikinka líbí. Má tadyhle ještě patentky na rozepnutí u toho krku a celkově taková hrozně povedená. Opět vevnitř má takový ten teplákový zateplený materiál, takže snad by mu v tom ani zima být neměla. No a svetřík jsem jeden koupila taky, a to takovýhle jednoduchý, šedivej na zip, zase zateplený materiál vevnitř, takhle to má záplaty na loktech, aby se to teda neprorval, a opět na gumičku rukáv, aby mu tam dovnitř netáhlo. No a v tomhle tom jsme se sešli s mamkou, protože mamka byla rychlejší a koupila jeden taky, takže já kupovala ještě 86, mamka 92, takže tenhle ten svetr s malým vydrží asi poměrně dlouho. No a z oblečení jsem tam vzala teda ještě dvě bodíčka, protože pro mě doteďka jsou prostě bodíčka nejpraktičtější. Já trička moc nemusím, protože se furt vyhrnujou, on jak furt někde leze, blbne a tak dále, tak má většině holý záda, takže pro mě prostě pořád vedou bodíčka. Akorát sehnat teda bodíčka v 92 a ve větších velikostech už je potom trošku problém, takže jsem mu vzala teďka dvě, když jsem tam na ně narazila. No a vzala jsem tam takhle tyhle ty modrý s mamutama, tadyhle takhle na tomhle jsou po celým a tady je takhle jeden velký mamut a tyhle ty bodíčka stály dohromady takhle ty 220 Kč, takže taky pro mě nebylo o čem a do zásoby se nám na zimu určitě neztratí. No a v Pepku jsem pak pro něj brala ještě jednu věc a to tohleto dětský prtínko. Já totiž zvažuju, že možná místo nočníků zkusíme rovnou chodit i na prkínko, protože nočník jako u nás úplně zatím nějak neboduje a spíš mě přijde, že ho víc zajímá ten záchod. Takže si říkám, že zkusíme to. A přemýšlela jsem právě, kde to prkínko koupit, protože vím, že dřív bylo v DM-ku, tam už se prodalo, tam už ho nemají. A jako co jsem chodila vždycky, tak jsem si ho nikde nevšimla. Až teďka jsem právě koukala, že ho právě v Pepku mají, stálo asi 150 korun a mají asi 4 různé designy. Měli tam tenhle ten, měli myslím auta a pak nějaký i holčičí, takže určitě mrkněte tam, tam určitě jako seženete. Je to teda jako kus plastu v podstatě, ale je to tadyhle takhle z těch stran pogumovaný, tadyhle takhle lehce na zaháknutí za to klasický prkínko, takže by to tam i mělo dobře držet. No a jak říkám, ještě jsme to teda neskoušeli, já furt čekám, až trošičku ještě povyroste, aby jako si na to jako tak nějak pak co nejdřív líst sám. Takže uvidíme a jsem na to docela i zvědavá, jestli to teda tak u nás bude fungovat nebo ne. No a z dětského tady oblečení mám ještě jeden kousek, to kupovala moje mamka a v Kiku narazila takhle na pyžámko dvoudílný za 99 korun. To už je 92 a v Kiku mají to oblečení trošičku větší, takže tohle nám bude možná už někdy na jaře, abych to viděla. A je to teda takhle vršek s letadílkem a na gatích jsou letadílka taky. A super je, že to tady má vepředu i tkaničky, takže podle pasu prcka potom můžete klidně stáhnout ty tkaničky. Takže to je za mě fajn a my jsme nosili, nebo nosíme doteďka ještě víc ty bodíčka v kuse, na zip a tak dále, ale vidím, jak on prostě hodně běhá, fakt je takový aktivní a akční, že se mu v tom běhá docela špatně, že pohodlnější a praktičtější pro něj jsou ty dvoudílný pyžámka, takže já už scháním teďka spíš ty dvoudílný. No a v Pepku jsem ještě udělala radost i sobě, kupovala jsem si tam teda nějaký spodní prádlo, nějaký psací potřeby a tak dále, to vám ani ukazovat nebudu, ale vzala jsem si tam ještě tady ten stojánek, který je teda původně určený na tušky, ale já jsem přemýšlela, že si ho nechám spíš na kosmetickém stolku na štětce, protože je větší než ty, co tam mám teďka a jako štětců mám spoustu, už se mi tam nevejdou, tak tohle se mně hodí. Vyšlo to na 35 korun, takže to nebylo jako úplně moc o čem.
Když už jsem u těch doplňků u domácnosti, tak vám ukážu ještě svého nového oblíbence, a to je tenhle ten aromadifuzér z Chiba, který jsem dostala od ségry k svátku. Já jsem o aromadifuzéru přemýšlela už strašně dlouho, ale pořád jsem to tak nějak jako odkládala, takže mě udělala hroznou radost, když mě ho ségra teďka koupila, a musím říct, že si to nadmíru užívám. Já už jsem vám o něm říkala v oblíbencích, kde jsem vám ukazovala i ten éterický olej jeden, a já to mám fakt hrozně ráda, fakt se mně líbí, jak to vypouští tu páru, svítí to, jak to fakt dodává tu vůni pořád ve stejné intenzitě a ve stejném jako intervalu, a je to fakt hrozně příjemný i co se týče toho vzduchu. Já nevím, proč, ale mě fakt jako ty výpary nebo prostě ta pára hrozně voní a přijde mě i jako příjemnější na dechání a tak. Takže za mě prostě aromadifuzér je super, a tenhle ten s tím oblečením Budhy mám většinou daný i na poličce, že je to trošku takový jako i dekorační kousek. Takže za mě ohromná radost. No a když jsem u toho Chiba, tak tady mám ještě jeden dětský kousek, a to jsou tyhle ty velký brindáky. Blíží se nám čas, kdy bude prcek jíst sám. Já jako mu dávám, aby jedl sám už všechno jako v tuhej formě, takže on už ovoce, zeleninu, nějaký sušenky a takový už jí sám v pohodě. Ale tekutý věci na lžíci ještě jako pořád nemám tu odvahu. Takže až to přijde, tak jsme na to připravení právě tady s těma brindákama, které jsou super, jsou tam teda dva, jeden je takhle s méďou, druhý takhle modrý se zajíčkem, no a ty brindáky se nandávají takhle na ruce jako tričko, ale zezadu ho tady jenom zapnete takhle suchým zipem, a úžasný je, že ten vlastně předek je celý takhle jako šustákovej a nepromokavej, že opravdu ta polívka, když se mu vyleje na triko nebo na tenhle brindák, tak vlastně to neproteče až na tu vrstvu, co má pod tím. Takže to je za mě praktický a super, a ségře moc děkuju, že myslela i na Dáňu. No a jdeme na moje sekáčové úlovky, protože jsem musela obnovit šatník teda nejen mrňousovi, ale hlavně sobě už na léto, protože samozřejmě přibrala jsem prostě od té doby, co mám mrňousa, a samozřejmě mám málo oblečení, takže jsem si musela něco dokoupit. Takže tady mám dvoje džiny ze sekáče, jedny z nich teďka jste na mě mohli hodně vidět i na Instači, jsou takhle roztrhaný, mám je volnější, mám je ve větší velikosti a nosím je teďka celý léto, budu je nosit prostě dokud mě z nich ty kolena nebudou mrznout, protože jsou strašně pohodlný, mám to střih spíš takový ten boyfriend styl, a jak to nikde nedře a mám to i volnější, tak úplně se v tom cítím úplně úžasně. Takže to jsou za mě super džíny, stály mě asi 59 korun. No a tyhle ty druhý mám novější, ty jsem ještě na sobě ani neměla. A ty jsem kupovala v sekáči za 40 korun, to jsou jednobarevné skinny džíny, prostě šedivý. A ty si nechávám teďka do práce, až se vrátím, protože tam potřebuji nějaký jednobarevný, jednoduchý. Doplnila jsem i vršky. Vzala jsem si tam dva svetříky, jeden z nich už jste mohli vidět někdy v minulém videu, a to tenhle ten svetřík s takovým tím lodičkovým výstřihem, takhle to vypadá úplně hrozně obrovský, ty vogo. A ten mám hrozně ráda, za prvý ten lodičkový výstřih se mně hrozně líbí, že to fakt dělá takový jako hezký vršek. A za druhý, jak to mám i volnější, tak je mi to příjemný a materiálově je tohle úplně strašně úžasný. Je to původně značka Papaya, ta má docela pěkný věci, takže zase svetřík, který mě vyšel asi na 50 korun, za mě úplně super. Druhý svetřík, co jsem si koupila, je tady ten, co mám na sobě dneska. Ten má takhle tři čtvrteční rukávky a jinak je úplně jednoduchý, opět volný, splývavý a má akorát rozparky z boku trošičku, takže pod tím je potřeba mít třeba nějaký tílko nebo něco, jinak jako nevím, no nic by mě nečuvalo, protože já nosím vysoký kalhoty, ale cítím se v tom samozřejmě líp. No a ještě tady mám takhle bez rukávů takovýhle přehoz, který jsem si brala teďka na léto, že ho budu nosit třeba jenom na tílko, když ještě není úplně nějaký extra vedro po ránu, tak abych měla prostě hlavně záda schovaný a nepřišla si prostě v tílku zase úplně jako nahá. Takže jsem si vzala ten je zezadu delší a zepředu je trošičku nabíraný a kratší. Takže ten je taky moc příjemný, no a nechybí ani nějaký trička. Jedno mám takhle šedivý, opět jsem si brala volnější a větší velikost. To má takhle na rukávech i takhle ze spodu krajku, což vypadá za prvý hrozně hezky s kraťasama a za druhý to dobře odvede pozornost od partí, od kterých potřebujete. No a druhý je takhle volný zase růžový, jako žíhaný, který má takhle kapsičku tady vepředu.
a má trošičku větší ty výkroje i na rukávy. To jsem nosila teďka taky ke kraťasům v těch největších vedrech. No a nechybí ani nějaký tílka, jedno takhle úplně obyčejný, černý, zase volnější, já fakt miluju volné střihy a pak takový trošičku jedno elegantnější, kdybych se jako vydala někam do společnosti, tak abych měla něco na sebe a takhle to je tady s mašličkou vepředu, průhledný to má takhle vršek, kousíček zad a ramena a potom tam takhle volně přichází do tohohle neprůhledného materiálu s tímhletím vzorem v kaky od stínu. Takže za mě takový fajn úlovky, všechno mě to vyšlo asi na méně než 500, takže jako za 500 jsem obnovila velkou část šatníku. No a jelikož jsem v Pardubicích objevila ještě nějaký nový sekáče, tak jsem byla mrknout i tam. Jeden z nich je třeba teďka na Karlovině a tam seženete opravdu všechen sortiment za 59 korun. Co se týče oblečení, tak to jsem si tam nevybrala, ale hrozně se mě tam líbily doplňky. Měli tam hezký i nenošený boty, kabelky, nějaký šátky a tak dále. No a já jsem si odnesla zatím aspoň kabelku a to tadyhle tu takhle úplně jednoduchou černou se zlatým detailem, která teda vevnitř nemá žádnou kapsičku navíc, což jediný mě mrzí, ale jinak je opravdu hrozně pohodlná. Vlastně tím, že je taková jako ohebnější, tak se i přizpůsobí tomu tělu. No a má teda crossbody řemínek, já musím víceméně jenom crossbody a stála teda taky těch 59 korun. No a podle toho, co jsem koukala, mně přijde, že je úplně nenošená, což je za mě super za 59 kaček. No a dostáváme se do posledních kategorie věcí a to jsou knížky. Já si je takhle s dovolením jenom podám. No a těch tady mám totiž ohromnou hromadu. Jednu z nich jsem dostala k svátku od ségry a to tuhletu jak na sítě, která když vyšla, tak jsem ji několikrát viděla na Instagramu. Tahle ta knížka není špatná, jenomže je určená spíš pro firmy. Je určená pro firmy, které nemají zkušenosti se sociálníma sítěma, které tam třeba vůbec nechodí, neznají to, nevědí, jak v tom chodit a jak ten biznis jakoby, nebo ten svůj produkt prodat. No, takže pro mě jako uživatele, co se týče jako mikroinfluencera nebo blogera, tak tohle jako úplně nějaký význam moc nemá. Ale je fakt, že pár informací jsem si tam jako přečetla a je to docela i dobře napsaný, hezky napsaný, s příkladama je to napsaný, takže tam vidíte i různé jako strategie a kampaně různých firm, což se mě docela líbilo na tom příkladu ukázaný a jako pokud začínáte podnikat a vstupujete na sítě, tak tohle je fakt jako super, jako taková příručka pro začátečníky ve firmách. Mamka mě teďka poslala nejnovější knížku od Jojo Mouzovi, ona to je teda jakoby první knížka Jojo, ale v češtině vyšla až nyní a je to Schovej mě v dešti, takže na tu jsem zvědavá, Jojo já už četla několikrát. No a pak tady mám haldu knížek, který jsem si kupovala na Dobrovském, protože tam měly v začátkem září akci. Za prvý na poštovní zdarma nad 300, což jsem teda parádně ušetřila poštovní, a za druhý na thrillery od 29 korun. A jelikož na slovo thriller, horor, detektivka a tak dále já slyším, tak jsem se tam šla podívat, co tam mají. A zaujalo mě tam celkem dost knížek. Já jsem koukala jako i na hodnocení na databázi knih a většina z nich má třeba kolem 75%, tak jsem si říkala, že to risknu a za ty peníze prostě ty knížky zkusím. Prostě fakt jsem vybírala knížky, které stály 29, 39 a nejdražší stála asi 59 korun, jo? Takže pro mě prostě super mít knížku za 30 korun. No a vybrala jsem tam teda následující. Kajra Rouda, Nejúžasnější den, která by měla být podle anotace o manželí, kteří se spolu vydávají na dovolenou, manželství už jim úplně neklapé a začne to tam jako vřít a vznikat nějaká taková jako vražedná akce, nebo jako spíš tam jde v nějaký jako takový, jak to říct, no tam jsou prostě nějaký manželský neschody a manželka se myslím bojí, že manžel by mohl zabít nebo něco takového, takže na to jsem zvědavá. Pak tato Dům krásy mě zaujala teda obalem, ta stála 29 korun a napsala jí Melba Escobarová, jmenuje se Dům krásy a je to z prostředí kosmetického salonu, který se dříve či později poskvrní špínou a krví Bogoty, takže to jsem docela zvědavá. Dexter je mrtvý od Jeffa Lindsay je pokračování knížek o Dexterovi, já jsem četla asi 3 nebo 4, takže já jako spíš tak nějak už jenom navážu. A pak tady mám Skleněný les od Cynthia Swanson, který mě zaujal obálkou. To se přiznám, že tady mě zaujala obálkou, stála zase asi 59 korun. A pak tu mám ještě Nezavírej oči
od Holly Sedon, to jsem zvědavá, to se mi líbilo hlavně anotací. A dvě, které se těším hodně, protože od knížky od Jense Henrika Jensena jsou celkem oblíbený detektivky severský. A tam měly za, tuším, 50 nebo 49 korun, teď nevím, dvě jeho knížky, a to Oběšení psy a Temní muži. On má, tuším, ještě minimálně jednu, možná víc, já nevím, ale vím asi o třech, co jsem vždycky viděla na netu. A jako jsem na to docela zvědavá, protože to je celkem oblíbený krimi. No a to by bylo pro tohleto video všechno, takže mě dejte dolů do komentářů vidět, co pěkného jste si v poslední době koupili vy, jestli chodíte lovit do sekáče a co jste si v poslední době ulovili, kde nakupujete třeba oblečení pro prcky, no a beru klidně i nějaký tipy na knížky, které by mě mohly zaujmout. Takže mějte se krásně, uživejte si babího léta a já se na vás budu těšit někdy příště. Zatím čau.